Narodil se v Praze v herecké rodině Brousků. Je synem Otakara Brouska Ml. A herečky Zuzany Mixové. Jeho první manželkou byla Adéla Gondíková, se kterou má dceru Nelu. Hvězdička 2004-25. Září 2011 se oženil s Anou Ros Remkovou, dcerou Vladimíra Remka, se kterou má syna Františka. Hvězdička 2012. Od dětství ho bavila hudba. Od hudby ho ale odradilo tvrdé cvičení. A tak se věnuje herectví. Vystudoval hudebně dramatický obor na Pražské konzervatoři. Po úspěšném studiu začal vystupovat v divadle na Fidlovačce. Zde působí nejen jako herec, ale i jako skladatel hudby. Mezi jeho nejhranější hry v divadle patří Přelet nad kukaččím hnízdem a Cyrano z Bergracu. Od roku 2012 je členem uměleckého souboru Divadlo na Vinohradech. Je členem kapely Monkey Business.